Pavlík jde státou po ulici, když tam najednou Pavlík pozdraví cizího pána. Odkud ho znáš? Ptá se táta. Ale ten je z ochrany ovzduší, odpovídá Pavlík. A jak to víš? Diví se táta. A na to Pavlík. No, vždycky když seš pryč, tak se maminky ptá, jestli je čistý vzduch.